Předposlední díl offroad maratonu se jel v Janovicích nad Úhlavou. Čtyřkolky i motorky čekala poslední letošní 3hodinovka. Automobilové posádky ladily formu na 6hodinové klání. Janovická trať měřila necelé 4 kilometry a nabídla rychlejší úseky i technické pasáže v malebné kopcovité krajině s lesy okolo. Diváci si pochvalovali pěkné výhledy za ideálního počasí. Trať se líbila i jezdcům, i když hned dva favorité závod nedokončili. Ještě skoro za tmy se na start postavili čtyřkolky. Projeli zaváděcí kolo a čekali, až se dostatečně rozední. Mávnutí vlajkou přišlo 4 hodiny po 7. Z úzké startovní roviny se první jezdci rozjeli naplno, aby si po pár metrech vychutnali mírnou levotočivou zatáčku a hned po ní řízení stočili prudce doprava do ostrejšího stoupání. Právě tento úsek byl neustále obklopen diváky. Tradiční souboje mezi nejsilnějšími stroji sváděli Martin Švanda z Quad-servisu Špak a Michal Wagner z Region Racing týmu. Švanda při výjezdu z lesa neustál hrb a havaroval. Wagner tak přišel o svého největšího rivala. Závod v pohodě dokroužil a na Švandu získal dvoukolový náskok. První v cíli byl opět Martin Miřejovský z týmu Max 2. Bronz vybojoval jeho týmový kolega Rudolf Dvořák. Jen se ztrátou kola na Miřejovského dojel Zdeněk Tůma z THF Racing týmu. Závod byl parádní, jo, ale co se týká techniky, no, tak tam mě trochu zklamala, protože od půlky závodu zhruba mi nešel výkon prostě ze stroje a už jsem spíš doufal, že dojedu. Miřejovský už po 5. v řadě oslavil mistrovský titul offroad maratonu. Nově je také trojnásobným mistrem republiky v cross country. V Janovicích úspěšně otestoval nové tlumiče, i když ho potkala nepříjemná nehoda.